strana 2, prázdný čtverec, cvičení 4. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a nakresli. Podívám se do prvního řádku a budu se snažit pochopit, jak mám pokračovat v řadě. Dva modré kruhy, jeden červený čtverec. Takže pokračuju v řadě. Jeden, dva modré kruhy, jeden červený čtverec. Ale my tam máme napsáno A na kresli, takže já si vám modrou pastelku a pokračuju v řadě. Jedním modrým kruhem, druhým modrým kruhem a červený čtverec. Dobře, a budeme pokračovat. Dva modré kruhy, červený čtverec, dva modré kruhy, červený čtverec, až do konce řádku. Dobře, podíváme se do druhého řádku. Takže, oranžový trojuhelník, nebo spíš hnědý, nevím, dva zelené obdelníky. Takže pokračuju v řadě. Tady je ten trojuhelník oranžový a teďka obdélník zelený, ale abych pokračoval v řadě, tak tady by byl jeden, ještě jeden potřeba, takže takhle. A potom budeme zase pokračovat v řadě kreslením, takže hnědý nebo oranžový trojuhelník a obdelníky zelené. Tak, tato krátká strana, tato dlouhá. Tak, a dva. A pokračujte v řadě až do konce řádku. A ještě ten třetí řádek. Jak budeme pokračovat v řadě? Červený čtverec, dva žluté kruhy. Červený čtverec, dva žluté kruhy. A vy kreslením pokračujte až do konce řádku. Tohle je už náročnější cvičení. Pozor, abyste správně pokračovali v řadách.